Každopádně je to fotbal, pojďme se podívat na další pokutový kop, který bude zahrávat Miroslav Kordule. Opora Žižkova, už jsem také hodně chválil při nosu. Miroslav Kordule se rozbíhá, dívám se, je to branka. 1-1, takže oba týmy zatím rozhodně. Fáral na Uranu a chtěl nechat fotbal. Kdyby Miloslavu Kordulemu nebylo už 26 let, byl by talentem roku 1994. Na dotaz, koho by si vzal sebou Michal Bílek do reprezentace, odpověděl jednoznačně. Mílu Kordulu. V neděli hrál proti Brnu posledního hráče před gólmanem a opět byl perfektní. Nenápadný v čele kanonýrů. Nejlepší podzim a reprezentační šance žižkovského Kordule. Značka? Nenápadný, poctivý univerzál. Mohikán teď jezdí na sever. Miloslav Kordule už ví, že zima v Jablonci je o něčem jiném než v Praze. Tato, když jsi hrál fotbal, tak my jsme byli malí a nemohli jsme posuzovat moc tvoje fotbalové výkony a tak nás něco napadlo. Nebyli bychom to my dva, aby nás samozřejmě něco zajímavého nenapadlo. No a co nás napadlo? No samozřejmě nás napadlo to, že se někoho na tebe přeptáme. No a koho jsme se zeptali? Pojďme se na to podívat. Tak když se řekne Míla Kordule, tak první mě napadne defenzivní hráč, skromný, ale velice platný. Dobrý kluk, velký kamarád. Dříč. Dobrý parťák, dopady jsme někam šli. Prostě on by měl mít přezdívku Kliďas. Myslím, že to musí potvrdit každý, kdo se s ním potkal na hřišti, a zvlášť rodina, a určitě to potvrdí manželka Monika. Tím jí zdravím. Pro mě je férovej kluk a velký bojovník. Legenda, borec, zarputilec. Když se řekne Míla Kordule, jak se mi vybaví pohodovej kluk. Výborný fotbalista, a skvělý charakter, prostě kamarád, válečník na hřišti, jak to má být? Prostě když se někde něco nedařilo nebo se to, takže byl prostě, jako rád neprohrával prostě si myslím, jo? Že byl prostě fakt jako zarputilej, prostě jako vítězný typ. Hráli vlastně Jarda Šilavý stopera, on mu hrál zprava, zleva hrál Huny. No a to byli prostě brusiči, oni to mydlili na tréninku, ale samozřejmě to mydlili, ale uměli i kopat, jo, nebyli to žádný kopita, jako jo, uměli prostě, poradili si prostě s těma fotbalovými věcma bez problémů. Určitě velký fotbalista, jo. Měl srdce, hrál dobře, byl to takový inteligentní vlastně defenzivní hráč, že nebyl to něco, jako dneska vidíme, že se to nakopává hodně a tohle, on uměl přihrát, uměl být konstruktivní a dobře bránil, což tenkrát v té lize určitě bylo velká nadstavba. Tak Míla Kordule, řekl bych ikona, nebo jedna z tváří Viktorie Žižkov 90. let a obrovský srdcař, bojovník, nepříjemný soupeř. Byl to poctivý hráč, který nikdy nikomu neuhnul, a to jak v soubojích, tak názorově. Vždycky si vzpomenu na Mílu, tak prostě se mi vybaví, že to byl dobrý chlap. Byl to jedna z tváří Viktorky Žižkov a o to bylo těžší proti Viktorce hrát, ať doma nebo venku. Umocněný to bylo tady na Viktorce, protože jména jako Holota a další prostě Kordule, útočníci, obránci, to bylo jedno, prostě to byl mančaft jako z praku a nepříjemný soupeř a on je jeden z nich, ale na druhou stranu velice férovej a
po zápase podání ruky a bylo to fajn. Vždycky platnej, nenápadnej, ale jako prostě, co se týče dohry, každý trenér takového hráče byl rád, že má v týmu. Výborný spoluhráč a kamarád, prožili jsme spolu v Jablonci nějaký rok, takže rád na to vzpomínám. Míla byl výborný fotbalista, vždycky jsem na něm díval tu obrovskou vášeň a srdíčko, který on dokázal do toho fotbalu dát. Já na něj nechal dopustit, protože jsem se vždycky na něj mohl spolehnout a věděl jsem to, co nestihnu já, tak buď tam bude Jarda Šilhavý, nebo tam bude on. Já jsem měl vždycky rád pracovitý, zodpovědný a poctivý kluky a to Míla byl. Jako byl to obrovský bojovník, který nevypustil jediný souboj, byl vždycky příkladem pro ty ostatní. Já si pamatuju, jak neměl rád porážky, jak byl vždycky brunátný, jestli jsme byli na tréninku nebo při zápase, tak to bylo pořád stejný. A díky takové té zarputilosti, tak on vždycky nakazil ty ostatní a myslím si, že i v tomhle tom ty hráči kolem něj, že se trošku zlepšovali. Stoper, který byl velice důrazný a poměrně slušně futbalovo vybavený, no, já jsem na něho oceňoval jeho charakter. Přesně takovýhle hráče jsem měl rád. Jo. Na hřišti si vydali ze všech sil a po tréninku prostě byla s nima legrace, chodili jsme na pivo, prostě byla, myslím si, že jsme si to tady na té Viktorce užili. To byl člověk vlastně, s kterým jsem strávil v celý působení ve Viktorce, jsem s ním byl a mám na něho velmi dobré vzpomínky, protože to byl charakterově velmi dobrý kluk. A já jsem ho hodně rád a musím říct, že když jsme ho měli vzadu jako na stopéru, tak jsem se cítil bezpečně. Já jsem s ním hrozně rád hrál, jo, protože on byl bojovný, on nic nevypustil. On byl takovej nositelem toho nasazení, jo. To znamená, že někteří hráči, když viděli, že Míla tam jezdí po prdeli a oni sami ne, tak už jim to bylo blbý a museli se přidat, jo. Takže v tomhle tom byl Míla úžasný. Jo. Podle mě byl fotbalista velmi dobrý, protože měl de facto všechno, co dobrý fotbalista má mít. On byl takový přírodní typ, to znamená, že byl dobře pohyblivý, měl výborný výskok, měl dobrou hlu hlavou, měl i na to, že hrál stopera, měl i velmi dobrou techniku, jako on byl komplexní fotbalista. Tak Míla byl fotbalista, houževnatej, nikdy nevypustil žádný souboj. Když si vzpomenu na ty naše zápasy, tak já jsem hrál za ním a přede mnou Míla s Tomášem Hunalem, tak to byla neprostupná zeď. I když se do sebe, teda do protihráčů zakousli, tak neměli šanci. Když se řekne Míla Kordule, tak mi naskočí fotbalový bázen, který se výrazně podílel na mý výchově, protože když jsem do Viktorky přišel, tak jsem nebyl úplně vzorný a hodný typ a on mě ve spolupráci s kolegama ze staré gardy Viktorky zpracoval k obrazu svému a tak to i potom zůstalo. Byl to prostě srdcař, bojovník. Samozřejmě měl ty atributy, měl dobrou rozehrávku, dobrou hlavu, byl soubojový, jo, a dokázal prostě na tom hřišti to tmelil, prostě dirigoval. Neskutečně obětavý hráč a co se týče nějakých fotbalových věcí, tak prostě ten se pro svým mužstvo přetrhl a nějakým způsobem prostě to byl takovej přirozený vůdce. Míla nám vždycky dával sodu, jako jo. I když nejsem, já jsem asi o pět let jsem mladší, ale prostě byla to persona v tom manšaftu, prostě držel ten manšaft, prostě byla disciplína v kabině, na hřišti, jako nemazal se s náma, ale byl to prostě férovej chlap, byl to parťák a vždycky mu šlo prostě o úspěch toho kolektivu, toho týmu. Mládí bojovník, dříč. Pro mě to je člověk spojený s pojmem takového morálního kreditu a musím říct i trošku cholerika, jo? Takže správný takový rapl, takový člověk mi vyhovuje. Když se dělá křivda na tom hřišti, tak prostě jak Míla se naštval, tak těžko šlo zastavit, ale líbilo se mi to na něm. Tak já za svou kariéru jsem potkal hodně fotbalistů a myslím si, že jsem nepotkal žádného jiného jako Mílu, který byl univerzální. Univerzální znamená, že byl schopen odehrát i na nejvyšší úrovni všechny posty. A myslím si, že do dneška může mrzet, že nešel do brány, protože fakt by odehrál všechny posty za svou kariéru. To je pro mě. Samozřejmě ještě bych chtěl říct, že si vážím jeho kamarádství, protože to byl charakterní člověk. Pro něj se hodí to heslo
čím starší víno, tím lepší. Jo. On prostě rostl před očima a já si myslím, že on byl strašný univerzál. Jo. Začínal v obraně, posouval se do zálohy a ve finále to byl vlastně takový ten matador toho mužstva, takže fotbalista právem slovem, řeknu to, ligový a nadstandardní hráč pro mužstvo. Já jsem vlastně ve fotbale zůstal a zabývám se tím, že hledáme hráče a vybíráme hráče. A já pořád na něj často vzpomínám, protože on byl typem hráče, který přišel na hřiště a vždycky odevzdal to, co v něm ten den bylo, těch 100%. Ať už to bylo jakoliv, tak prostě on je tam nechal. Já jsem ho za tohle hrozně obdivoval a on byl neuvěřitelně mentálně silný a psychicky silný. A byl to vítězný typ. Hrát s ním byla radost. Viděl jsem, že nás to nikdy nenechá. Míla Kordule, no, tak to bylo v době, kdy teda tady byla bezvadná parta. Dařilo se nám, prostě vyhrávalo se, bylo to super, že jo, vlastně hráli jsme ligu. No, bylo to bezvadný tenkrát, no. Vzpomínám na něj do dneška. Vzpomenu na ty úspěchy, které jsme měli. Vyhráli jsme pohár, zahráli jsme si dvakrát proti Chelsea, tak si myslím, že jak pro mě, tak pro Mílu i pro ty ostatní kluky, prostě to byl zážitek, který nás je. Jsme vyhráli pohár 94. roce, jsme šli do té evropské ligy, dnešní evropské ligy, tak to bylo rozhodující, to byly nádherné momenty, kdy jsme to slavili v Praze tady, po pohár Slováku, až já nevím, ta arena, jak se to jmenovalo. No, my jsme chodili s klukama tady. Viděl jsem Míšu Bílka, tak jsme chodili s klukama vždycky ve středu. Jsme měli takové místo obědu tady nahoře nad Výtorkou, tak jsme chodívali do Novoměstského pivovaru na koleno. Jo, dali jsme si tomu nějaké pivko, a takže to mám takhle jako zalité paměti. Vždycky vzpomínám na to, jak jsme tady hráli ten přátelák s Říčanama. To jsem vždycky, když řekne někdo Míla Kordul, jak si na to vzpomenu, že jsme měli dopolední trénink a pak jsme šli na oběd a já myslím byl s Hunim a s Klinkou a ještě s někým, jo, s Jardou Ložkem. No a dali jsme si asi dvě piva, na to jsme si dali dva panáky a samozřejmě ten odpolední zápas s Říčanama, který v tu dobu hráli divizi, tak my jsme si z toho svým způsobem udělali srandu, ale my jsme vyhráli horko těžko 2-1 a ty si nás strašně zjebal v kabině. Já myslím, že dokonce Klinkyho si držel pod krkem, ale jako to dneska to tam chybí v těch kabinách. Jo. Je jedna historka, kterou znají všichni jablonečtí hráči, kdy mladý hráč Brna, nebudu ho jmenovat, toho celý zápas provokoval, takže samozřejmě dostal v zápase něco na ložino a po zápase ještě dostal malinký záhlavec, aby si uvědomil, že ty mladí hráči taky se mají nějakým způsobem k těm starším chovat, takže to je takový jeden můj zážitek, který s ním mám. Když jsme hráli v Liberci, myslím si roku 97, měli jsme dva vyloučení a dohrávali jsme v 8 lidech a Míla Kordule byla standardní situace v 92. minutě a my jsme vyrovnali na 2-2 hlavou na zadní tyči. Na to si pamatuju a jeho ohromný sprint na půlku, kdy křičel, to nemůžu říct, ale byli jsme rádi, že jsme udělali bod. To bylo, když jsme slavili narození mýho syna, tak jsem řekl, vlastně musím ještě omluvit Mílovi, protože tenkrát se po té akci probudil u mě v manželské posteli. A když se probudil, tak mi první řekl, že si myslel, že se probudil vedle medvěda. Pak jsme si to vysvětlili a byl to můj kamarád Bizon, on ví, o čem mluvím, takže Mílo, ještě jednou se tě omlouvám. Jestli si vzpomene, když jsem se vracel do Příbramy a byl ještě mladý, měli jsme zápisník u Reichertu a ví, jestli si vzpomene, kvůli čemu jsme se tam pohádali. Myslím si, že to byly nějaký karty, protože jsem nesouhlasil, aby se hráli na zápisní karty, ale měli jsme se dávat dohromady jako parta popíjet a teďka jsme se tam strašně štěkli. A na to vzpomínám, tam jsem ho poprvé poznal jako správného chlapa. Mílo, já jako podstatně starší tvůj bývalý spoluhráč ti přeju do 50. všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, spokojenosti a někdy tě rád uvidím. Užij si oslavu a ahoj. Tak Mílo, já ti přeju k těm 50. Jak už jsem o tom hovořil, tak já jsem se cítil s tebou vždycky v mančaftě bezpečně a chtěl bych, aby ses ty cítil v životě bezpečně a abys měl u toho dobrý zdraví.
a aby se životem bavil. Tak samozřejmě, že nejradšej bych som ho viděl osobně po tak dlhé době a popřál mu hlavně veľa zdravia, všetko najlepšie v životě a nech ještě v životě zažívá veľa radosti a spokojnosti. Ti všechno přeju, všechno nejlepší, prostě ať ti slouží hlavně zdraví, ať máš ze života radost a rád tě, určitě bych tě rád někdy zase viděl a na další, že bychom zašli prostě s klukama na pivo. Drž se, kámo. Takže Mílo, tvým 50. vidíš, že aktuálně jsem si vzal jablonecký dres, aby jsme ty vzpomínky trošku oživili, takže začínáš další 50. Přeju ti všechno zdraví, štěstí, to, co v životě je nejnutnější. Čau, Legáne. Přišel jsem na Viktorku, tam, kde jsme spolu kopali a že jsem ti popřál všem nejlepším narozeninám. Tady máš 50, tomu nevěřím. My jsme přestali počítat, já už jsem přestal počítat, ale je mi 640, k těm 50 nám přeju. Všechno nejlepší, hodně zdraví, celý rodině, jsi šťastný, jsi spokojený. A se někde potkám na nějakým fotbalem nebo uplývá 100%. Rád tě uvidím, užij si to. Všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí celý rodině a ty vzpomínky, co máme jako spoluhráči, nikdy nezapomeneme. A hlavně se drž a užívej každýho dne. To ti přeje Petr Holota s celou rodinou a díky. Zatím čau, čau. Tak já tě, Mílo, vítám mezi námi 50. Já to slavil loni, takže do dalších let ti přeju samozřejmě hrozně hodně zdraví, hodně osobních úspěchů a ať se ti daří to, co chceš a hlavně samozřejmě velkou pohodu v rodině a určitě se ještě budeme potkávat na fotbalech i na pivě. Tak Mílo, co ti mám přát, no, 50. Ke 30. bychom si přáli ještě, abychom si něco zahráli spolu a dneska už si myslím, že nejdůležitější je to zdraví, aby tě všichni doma poslouchali, abychom se jednou za rok sešli za starou gardou a pak si popovídali o těch nynějších fotbalistech a hlavně, aby nám chutnalo, nic vždycky nevím. Měj se hezky, čau. Mildo, 50. žádný věk, užívej dál života, užívej sportu a hlavně se nervuj, protože nebo to s tebou švihne. Zdraví máš jenom jedno, čau, měj se hezky a užívej života. Já ti přeju všechno nejlepší a hlavně zůstaň pořád takový, jaký jsi byl a ti slouží hodně zdraví. No. Když jsme spolu hráli a v některých výpadcích situacích si, jak jsi měl vždycky naběhlou žílu, tak jsem si říkal, že se 50 ani nemůžeš dožít, což se teda stalo. Tak ti přeju, aby tvá krkavice měla co nejméně důvodů k vylejzání. Tak přeju samozřejmě hodně zdraví, štěstí a toto se přát má, no, tak všechno nejlepší. Že Mílo, přeju tě všechno nejlepší do té druhé půlky života. Vítám tě mezi nás 50. A doufám, že tu druhou půlku života si užiješ v klidu a pohodě a věřím, že se brzo uvidíme. Tak ahoj Mílo, bylo mi ctí se s tebou potkat, ať už krátce v drezu Jablonce, nebo potom jako se soupeřem na hřišti v drezu Viktorky Žižkov. A přeju ti k významnému jubilu 50. nám všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí. Doufám, že je všechno v pohodě. A do dalšího doufám půl století, do té stovky, ať se všechno daří, ať jsi šťastný a ať ten život prostě má smysl a funguje. No já bych tě hlavně hrozně rád, Mílo, viděl, protože jsme se dlouho neviděli, tak doufám, že se brzy uvidíme. A co bych ti popřál? Hlavně buď zdravej, to je samozřejmě, a ať se ti všechno daří, ať jsi spokojený, ať ti všechno vychází tak, jak si přeješ ty. Ale hlavně bych tě chtěl hrozně rád vidět, tak doufám, že se brzy uvidíme. No tak Mílo, ahoj. Tak člověče, pamatuješ si ještě na mě? Vzpomínáš si, jak jsme tady válčili? Jak tady každý odsaď odjížděl poražený? Jaká to byla tenkrát paráda, dobrá doba? Takže se měj hezky do té další 50, všechno nej, hodně zdraví, štěstí. No, třeba se někdy uvidíme ještě. Zastav se. Tak tati, chtěl jsem ti popřát k tvým 50. samozřejmě všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka, ale hlavně, co jsem chtěl říct, tak je to, že pro mě jsi byl vždycky životním vzorem a chtěl jsem ti poděkovat za všechno, co jsi pro mě udělal a pořád děláš. Mám tě moc rád.
Tak tati, já bych ti chtěla k tvým narozeninám popřát hlavně všechno nejlepší, ale hlavně ti chci říct, že jak říkal už Luky, byl jsi vždycky pro nás vzorem, oporou a musím říct, že asi ty nervy, které jsi neztratil při fotbale, si pak bohužel ztratil při vyrůstání se mnou. Takže to vždycky nebylo nejlehčí, ale vždycky si za mnou stál a snažil se pro mě udělat jenom to nejlepší. Tímto teď teda přeju všechno nejlepší a mám tě moc ráda.